Что, когда машина работает, не закрыла, а закрыла. То когда смазку не можно. Ты чё? Presí, jdeme, že ten buzerant je všude, vole. No, oni taky si dělají svoje práce, ale to je tvoje. Za to kafe mi stálo víc od ten dešť, víš? Štyrovo venku. Tormazáš to? No. Тормоза отпред вообще у тебя какие-то брызги носишь, достички. Ну, дали там нові, якоби. Давал си нови nebo? Нові. A proč škrabají tak? Nevím. Možno nějaký špatný dal tam. No, asi hodně nějaký škaredý se hodně metal u Ferodu, víš? Teď ti šlapni a mi řekni, jede líp než drift nebo ne? A? Tak ne, jak má? Lepší nebo? Lepší než co byla? No. Zajet někde dálnice, aby si mohl šlap. Tak ne líp, jo? Druhá auto jsme ti dali, nový. Jsi spokojený? To je hlavně pro nás, aby si byl spokojený. Nic nesvětí na palubku. I ložisko na kolo. Není to prevodovka, není nic, to je ložisko na kolo musíme mít.